No, moc jsme se těšili samozřejmě, protože máme pana Krause moc rádi, ten pořad máme rádi a těšili jsme se. Já miluji jeho humor, to, že člověk se musí na každý rozhovor vlastně nachystat takovým způsobem, že člověk nikdy neví, co pan Krause zeptá, takže ta improvizace je strašně nutná. Ani nejmenší. Já myslím, že se zeptá určitě na koronu, protože my jsme v podstatě už měli být tady. A bohužel se to stalo, co se stalo, takže možná se zeptá, ale možná právě udělá to, že vůbec o koroně nebude mluvit, protože už tolik se o tom mluví, že už to skoro nikoho nezajímá. Já nemůžu říct něco speciálního, protože já hodně ctím soukromí jiných osob, takže v podstatě to, co bych potřebovala vědět, tak to všichni víme. A to, co nepotřebuju vědět, tak opravdu nepotřebuju. nepotřebuju. Mě by docela zajímalo, když to, co se stalo třeba, že my jsme byli ohlášení a náhle jsme vypadli, co v té chvíli dělá pan Krause, když se doví, že je nový host, jak se připravuje, jestli kouká na internet, jestli se musí okamžitě připravit, anebo natolik je úžasný, že on nepotřebuje vůbec se na toho dotyčného podívat, ale hned dává otázky, které člověka někdy v tomhle červeném křesle dorazí. A nebo naopak, mají hlavu v pejru všichni ostatní, kteří mu připravují samozřejmě jistě rozhovory, kteří teď mají hoňku a zjišťují ty věci kolem. Zatím ne? Zatím opravdu. Ještě docela brzo, viď? Není. Za asi 45 minut začínáme, takže... Ne, zatím ne, protože já mám hrozně ráda živý vysílání, abych pravdu řekla. Nepřipravený, protože když víte otázky předem, tak se přece jen trošku stylizujete. A ono je moc fajn, když on to tam napálí. Já teda doufám, že nebudu litovat toho, co jsem teď řekla, ale věřím, že ne.